Hold up. Zdarec všichni, je právě 27. ledna a svůj svátek v České republice slaví Ingrid. Takže všem Ingridám, nebo jak se to říká? Asi jo, Ingridám, Ingám. Všechno nejlepší, hodně štěstí a zdraví. Na Slovensku svůj svátek slaví Bohuš, takže i Bohušům všechno nejlepší, hodně štěstí a zdraví. Jinak, kdo dnes slaví své narozeniny, tak je moderátor a herec Lukáš Hejlík, nebo spíš teď už influencer. Jemu taky samozřejmě přeji všechno nejlepší, hodně štěstí a zdraví. Takže všem, kdo se jmenují Ingrid, Bohuš, anebo samozřejmě i Lukášovi, sdílejte toto video a popřejte mu s tím. Zítra se budu těšit. Zdarec!